Vzpomínky na život. Nechápu, proč loučit se mám, konec se vším vám s Bohem dát. Můj život nějak zvláštní byl, asi jsem všechno nezažil. Vzpomínej, neodcházím ze světa lidí sám, je nás spousta, co já znám. Život však pro nás nekončí, vzpomínky se časem neloučí. Hlouběji letí mysl má, asi jak vánek o kus dál.